Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme na případ 38-leté ženy ze Skotska. A tady tento případ tedy je vyřešený, takže je to zase opět pro milovníky vyřešených případů, ale někdy si zase dáme nějaký nevyřešený, ty mám ráda já. Jinak ještě na konci, po skončení toho příběhu, bych vám chtěla říct něco k tomu, jak zhruba to bude asi tady na tomto kanálu potom v létě. Nechystám tady žádný úplně nějak šílený, extrémní změny, úplně největší na světě, jenom takový jako lehčí info, abyste věděli, s čím můžete počítat a s čím možná tak úplně ne. Každopádně teďka už se pohodlně usaďte a my se jdeme podívat na ten krimi příběh. Susan Paley se narodila v roce 1972. Pracovala jako účetní a pocházela z Edinburghu ve Skotsku. 4. května 2010 se Susan vydala do kanceláře Infrastructure Managers LTD v Thistle Street v Edinburghu, kde pracovala jako účetní. V rámci své rutiny často cestou do práce volala do pobočky Sainsbury's na náměstí svatého Andrewa. V 8.51 její pohyb zaznamenaly bezpečnostní kamery a byla natočena, jak opouští právě Sainsbury. V 8.54 byla opět zaznamenána bezpečnostními kamerami na North Santa David Street, kde se chystala odbočit na Thistle Street. Toto bylo v podstatě její poslední pozorování a do práce už se nedostavila. V té době jí bylo 38 let. Odpoledne 4. května 2010 jí její rodiče Robert a Sylvia nahlásili jako pohřešovanou místní policií. 11. května policie zahájila významnou veřejnou výzvu k získání informací pomocí obrazovek, které se nacházely v centru Edinburghu, které přehrávaly záběry posledního známého místa pobytu Susan. 18. května 2010 vydali její zaměstnavatelé prohlášení, že její zmizení je zcela mimo mísu. Následující den policie vydala prohlášení, že nyní vede vyšetřování jako vyšetřování obzvlášť závažného násilného trestného činu. 20. května bylo v tisku oznámeno, že policie rozšířila své vyšetřování na oblast Ergel o rozloze 400 čtverečních mil, takže v podstatě 1000 čtverečních kilometrů. Mezi lidmi se rozšířilo, že se policie snažila vysledovat pohyby nějakého stříbrného auta, které měl řídit muž a které se právě mělo pohybovat tady na nějakých odlehlých silničkách odpoledne 5. května 2010. 23. června 2010 byl policií zadržen jistý David Gilroy, což byl kolega a bývalý přítel Susan. Ten byl ještě ten den zatčen a obviněn z toho, že jí připravilo o život. 24. června 2010 se David objevil soukromně u šerifa v Edinburghu. Byl v té době už obviněný tedy z toho, že připravil Susan o život a různých dalších trestných činů, které souvisely s jejím zmizením. Neučinil žádnou prosbu ani prohlášení. 20. února 2012 s ním začal soud u nejvyššího soudního dvora. Obžaloba měla asi 5 stran a hlavní obvinění zněla takto. Dne 4. května 2010 David připravil o život Susan v kancelářích Infrastructure Managers LTD, Thistle Street v Edinburghu nebo v těsné blízkosti. David ukryl její tělo v areálu Thistle Street společnosti Infrastructure Managers a později převezl do Ergilu v kufru auta a na některá další místa ve Skotsku, kdy se jí nakonec zbavil neznámým způsobem. Tento první soud trval 24 dní. Prvním svědkem byla matka Susan, Sylvia. Mluvila o tom, že její dcera vztah s Davidem, se kterým dříve dočasně žila, ukončila. 23. února 2012 uvedli žalobci u soudu, že na pomoc přizvali i speciálně vycvičené psy, kteří samozřejmě umí vyčmuchat mrtvá těla. Tito psi měli za úkol prohledat kanceláře, kde pracovali David a Susan. V soudu bylo řečeno, že psi identifikovali 3 oblasti, kde tedy by se něco takového mohlo nacházet. Jedna byla v suterénu kanceláři a další 2 oblasti byly kufru stříbrného auta, které patřilo Davidovi. 24. února soud vyslechl soudní expertku na snímky Jacqueline Patervikovou, která jménem policie analyzovala záběry.
Řekla, že záběry z bezpečnostních kamer osoby na Thistle Street byly dostatečně podobné jiným záznamům z bezpečnostních kamer Susan pořízeným toho dne. Takže ona ve své podstatě potvrdila, že na všech těch záznamech je Susan, že je to skutečně ona, že to není žádná jiná jí podobná žena. Ten poslední záběr byl v podstatě 20 metrů od vchodu do Susaniné práce. 27. února 2012 byla citována i Andrea Gilroy, manželka Davida, jako svědkyně. Tato paní ovšem využila své právo nevypovídat. 1. března 2012 státní zástupce uvedl důkazy od jednoho policisty, který uvedl, že už 6. května 2010 si během výslechu všiml toho, že David měl na čele těsně pod linií vlasů jizvu. Něco jako škrábanec. Soud taky vyslechl, že David řekl policii, že večer 2. května 2010 se on a Susan rozhodli rozejít a poté se zúčastnili nějakého náboženského obřadu v buddhistickém stylu, kdy sepsali své pocity na papír a ten papír následně spálili. Co se týká DNA, tak soudní znalkyně Kirsty McTurk uvedla, že nikde v budově ani v autě nedokázala najít žádnou stopu DNA Susan, ale u soudu vypověděla, že když otevřela kufr Davidova auta, tak si všimla čerstvého zápachu, který zevnitř vycházel, a uvedla, že to smrdělo jako osvěžovač vzduchu nebo čistící prostředek. Takže to vypadalo, že David tedy auto asi velmi dobře vyčistil. Soud později vyslechl i jednu kamarádku Susan, která hovořila o tom, že Susan předtím lidem řekla, že se obává, že se David dost možná dostal do jejího e-mailového účtu. Doložené telefonní záznamy taky ukázaly, že David byl se Susan v kontaktu téměř denně předtím, než zmizela, ale že jejich kontakty skončily právě den předtím, než zmizela. Bylo taky odhaleno, že David pravidelně Susan psal asi víc než 50krát denně, což jako je asi celkem dost. Poslední kontakt mezi nimi byl 3. května 2010, kdy tam zanechal asi 15 SMSek a jednu hlasovou zprávu. 7. března 2012 řekl soudní patolog, že David měl prokazatelně 6. května 2010 škrábance na rukou, řeznou ránu na čele a modřiny na hrudi a další škrábance na zápěstí a na předloktí. Bylo uvedeno, že tato zranění vypadají tak, jako by mu je způsobila jiná osoba, možná v sebeobraně. Soudní patolog taky uvedl, že podobná zranění vydal v dřívějších případech, která zahrnovala škrcení. Nakonec bylo však uvedeno, že škrábance na Davidových rukou taky mohly procházet ze zahradnických činností. Seď se vám to možná nezdá, ale stříhali jste někdy růže, já jsem o toho vždycky úplně totálně dodrápaná. 8. března policie uvedla, že byla i částečně vysledována cesta autem, kterou David podnikl 5. května 2010. Tady tu cestu se policii podařilo částečně vysledovat taky především pomocí záběru z bezpečnostních kamer. Po analýze záběru policie několikrát zopakovala cestu tam a zpátky. Zjistili, že celá cesta Davidovi trvala o 2 hodiny déle, než jak ta cesta trvala jim, když teda tam zkoušeli jet. Kromě toho srovnávali taky třeba spotřebu paliva. A tam se zase ukázalo, že asi 200 kilometrů z té Davidovy cesty jakoby nebylo započteno. 9. března 2012 soud řadu obvinění stáhl, což byly právě obvinění v souvislosti s napadením a porušením zákona o zneužití nějakých údajů z počítačů, nevím, jestli to nesouviselo s tím jejím mailem, což byl nějaký zákon z roku 1990 či co. Každopádně ta hlavní obvinění z toho, že tu Susan připravil o život, že se snažil mařit vyšetřování, to tam zůstalo. Obhajoba potom začala 12. března 2012 ráno a trvala asi půl dne. Soud opět vyslechl řadu svědků, kteří pracovali v té stejné práci jako ti dva a kteří hovořili třeba o tom, že 4. května na Thistle Street neviděli nic neobvyklého. David odmítl na svou vlastní obranu vypovídat úplně. Odpoledne 12. března 2012 potom začal k porotě promlouvat i státní zástupce a ten právě řekl to, že policie předpokládá, že
David připravil Susan o život ve sklepě jejich práce. Následně její tělo ukryl ve výklenku. Potom, že přivezl z domova své auto, její tělo dal do kufru a další den ji odvezl někam pryč, kde teda se toho těla zbavil. Státní zástupce taky uvedl, že Susan nejpravděpodobněji tedy zmizela tady tento den, protože s nikým nenavázala žádný kontakt. Na jejich kreditních kartách neproběhla žádná aktivita a ani nenakrmila svoje rybičky a kočky. Taky bylo uvedeno, jak už jsem na začátku někdy říkala, že ten David jí posílal strašně moc SMSek a tak podobně, že i tady toto vlastně přestalo a státní zástupce uvedl, že tohle to přesně poukazuje na to, že David očividně teda věděl, že Susan už není naživu a jak si je tedy asi zbytečné jí volat nebo psát SMSky. 13. března 2012 tedy byla porota, která byla složena z 8 mužů a 7 žen, vyslána, aby zvážila svůj verdikt. Po 2,5 dnech jednání byl 15. března David shledán vinným většinovým verdiktem z toho, že připravil Susan o život a následně se snažil mařit vyšetřování. David ovšem nadále trval na své nevině. 27. dubna 2012 podal oznámení o svém úmyslu se odvolat proti tomuto odsouzení. 20. prosince mu ale tady toto odvolání odvolací soud v Edinburghu zamítl. Jinak navzdory rozsáhlým pátráním během policejního vyšetřování a i po tom soudu nebylo tělo Susan nikdy nalezeno. Předpokládá se, že je David zakopal zřejmě někde v lesích. David byl zpočátku poslán do edinburské věznice, kde prý odmítl být segregován od ostatních vězňů a následně byl tady přesunut do věznice v Šotcu právě po tom, co mu spoluvězni v edinburské věznici dost často vyhrožovali a později bylo oznámeno, že v té druhé věznici byl nějak hned první den napaden spoluvězni a byl převezen do nemocnice se zlomenou čelistí. Ty spoluvězně údajně měl vyprovokovat snad tím, že jim řekl, že si podal odvolání a že ho po odvolání určitě propustí. Jinak tady tento případ byl samozřejmě ve Skotsku velmi medializován, dokonce tam byly právě i trochu nějaké spory o to, kdo vlastně mohl natáčet ten rozsudek přímo v té soudní síni a jak ho mohl uveřejňovat. Takže tam to vypadalo, že se ty média o to trošku jako porovali a taky se to tam nakonec muselo nějak vyřešit. Každopádně vy mi do komentářů můžete napsat, co si o tomto případu myslíte. A samozřejmě pokud vám případ připadal zajímavý a líbil se vám, tak budu ráda za like, případně za komentář nebo za odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Je fakt, že teďka vydávám kratší videa, jednak jsem ještě pořád teda nebyla schopná vyřešit svůj menší technický problém a jednak, víte, ono přes to léto je ta sledovanost na tom YouTube trošku taková nižší, takže já samozřejmě budu vydávat videa i přes léto, to jakože je bez debaty, udělám proto všechno možné, aby to šlo. Viděla bych to zhruba ve stejných intervalech jako teďka. Já už jakože do léta počítám tak nějak víceméně ten červen, protože vím, že v tom červnu už se to právě trochu přechyluje, už se to trochu mění. Nebo jsem si možná říkala, že bych ty videa dávala třeba úterý, pátek. Jakože každý týden prostě v úterý a v pátek video krimi nebo nějaký ty moje zajímavosti, strašidelné příběhy a podobné blbosti, ale nejvíc krimi samozřejmě tady na tomto kanále. Ale trošku jsem si tak jako říkala a vy mě za to asi sežerete, že možná nějaký takový ty lepší případy v úvozovkách nebo zajímavější nebo třeba delší bych nechala až zase možná spíš na ten podzim, no. Nebo tak nějaké konci prázdnin třeba v srpnu už, jo. Ale teďka zaprvé upřímně ani žádný delší případ já v tuto chvíli připravený jako nemám, jo. Ale i kdybych možná na nějaký narazila, tak nevím, no, možná bych ho fakt nechala až na později, protože ono potom děláte dlouhý video a pak se na to podívá půlka lidí, kteří vás normálně sledují a přes ty prázdniny to tak asi bude, takže no, je to potom takový, jako, že si říkáte, no, takže jsem ještě měsíc s tím nepočkala, pak by to viděla půlka YouTube, ale teďka prostě ne, no. Takže uvidím, já to chápu, všichni jsou rozlítaní, všichni jsou na dovolené, já taky tam mám nějaký dovolený, taky budu nějaká rozlítaná, možná víc než míň. Takže to je jasný, prostě prázdniny jsou prázdniny, léto je léto.
Tak jenom, abyste o tom tak jakože věděli. Jinak na druhém kanále Creepypasty budou asi normálně a na třetím kanále, to je Sleeping Flower, tam bych to viděla, tak jednou za 14 dní video asi by být mohlo. Ale uvidím ještě, jak budu stíhat a jak vůbec dlouhý ty videa budou moct být. Prostě léto je léto, no. Bude to teďka trochu složitý, na podzim už to zase bude tak nějak asi normálnější. Já jenom jsem vám to tady takhle chtěla říct, kdo teda jste to ještě nevypnul a ještě to posloucháte, abyste s tím tak nějak jako trochu teďka počítali, no, že přesto leto to bude trošku jiný než normálně asi. Já s tím taky budu počítat, protože i pro mě to bude trošku jiný. Každopádně kromě YouTube mě najdete ještě na TikToku, na Instagramu a mám i Buy Me a Coffee, pokud byste mě chtěli podpořit, samozřejmě těm, kteří to udělali. Moc děkuju. No a jinak by to už teda asi bylo úplně všechno pro dnešek. Takže se mějte krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.